Tak jsem ve své garáži na nákladovém nádraží a dávám dohromady pana Stříbrňáka. Kontroloval jsem tady schovanou kapalinu a hlavně měním olej. Pohled dovnitř do bordelu krysího. Tak tady je filtrák. Snad tam půjde, protože už jsem vyndal ten starý a spadl mi dovnitř. Tady jsem to takhle povolil. A tady jsem sundal ten filtrák. A pak ještě musím dolejt kapalinu chladicí, protože tam skoro žádná není. Tak, motorka připravená na výjezd. Směr Bodamské jezero. Čau, po roce vyrážím za Smraďochem, máme sraz u Bodamského jezera. Vyrážím tady od nás z krásný Šumavy. A ještě malá kontrola zbalenosti. Tak, zdá se, že moje nákladní mula je připravená. Nikde ze mě nic nevisí. Tak, vyrážíme. Jo, tak ahoj všichni. Rychlej přejezd do Německa, hlavně otravný přejezd Německému Bodamskému jezeru. Bylo nutné zlo, které jsme si museli vytrpět, aby jsme se dostali dál tam, kam chceme. Letos jsme měli v plánu projet další pasy, které jsou ve Švýcarsku, v Itálii nebo v Rakousku. Ale tady už jsme konečně u Bodamského jezera, koukáme přes vodu na Kostnici. Bodamské jezero sahá až do Kempíku. A je obrovitánský. A rozbouřený. Tak, Kempík. Tak po véče. Tak opouštíme Kempík v Lindau z Bodamského jezera. A vyrážíme do pršky, takže bereme nepromoky. Oh yeah. Jo jo, čeká nás cesta kolem Vaduzu a kolem Lichtenštejnska dolů do jižního Švýcarska. Kde teda ještě nevíme, co nás všechno čeká, ale bude to stát za to, těšte se, jdeme na to. A tady to je Rýn, docela rozhuštěnej. Tady je to víc. Tady pese je jako bejk. Tak jsme před prvním obr něco pasem, ale tím vlastně jenom projíždíme, to jsme nevěděli, že si ho takhle můžeme projet jako náhodou vlastně, protože míříme na Furka pas, který je ještě odsad kolik, Kajdo? Asi 60? Kolik je Furka pas? A co tam? Co? 2, 3? Ne, myslím, kolik kilometrů je to tady odsud? Nevím. A co tam jdeš dělat teďkon? Tak se jdu podívat. Tady ve městě, jo? To to tady jdeš odčurávat, jo? Se nestydíš. Tak to vyzkoušej, abys mi pak řekl. No jo, Češi na výletě.
Kajda letos měl to privilegium a tu čest být vedoucím výpravy a hlavním plánovačem trasy. Nepřipravil si to doma na papíře a nevril si to do paměti, takže musel spolíhat na telefon, na navigaci, ve Švýcarsku drahý data, takže offline, ale šlo to, i když veškeré objížďky a veškeré komplikace po cestě jdou za ním. Naším hlavním cílem byly pasy a slipy, neboli pasy, není to slovo na k, jak říkal kdysi nějaký prezident, ale je to vysokohorský průsmyk, neboli pas s dvěma S. A slipy jsou pozvolné takzvané skluzy do vody, do jezer, pro loď, protože jsem koukal, kam by se dalo zajet s blůzinou a kde by se dalo třeba taky dovádět. Ale teď už si pojďte vychutnat první Oberalp pas. Tak, jsme tady, chvilku počkáme, než odejde tenhle ten otravný mrak, aby jsme se mohli rozhlídnout a pomalu vyrazíme zase dál.
Tentokrát to bude bez nějakého brutálního klesání, protože vlastně pojedeme ještě o něco vejš na furku. Takže jedem. Vždycky jsem si myslel, že mraky nás otravujou a díky nim není vlastně vidět do prostoru, ale zjistil jsem ještě jednu vlastně docela zajímavou věc, že když jedete v takovýmhle mlíku někde po silnici, vedle sebe máte nekonečnou stráň někam úplně brutálně dolů, která je zahalená v tom mraku, tak vlastně pracuje vaše fantazie a je to možná ještě horší, než kdyby tam ten mrak nebyl, protože člověk pak má, já to přiznám, i někdy trochu strach, protože sami vidíte, že v těch zatáčkách a na těch cestách vlastně nejsou žádný pořádný svodidla, takže stačí prostě chvilka nepozornosti nebo nějaká pitomost a válíte se a kutálíte se až někam tamhle dolů. Kajdo, zapni stěrač. Jo, díky, a teď už je to lépe vidět, jak už pomalu stoupáme nahoru a vy si to ještě pojďte užít s náma.
Není ono ještě. Se blížíme k Furka Pasu, anebo už jsme na něm. Je to hustý, je tady sněhu úplně, to v létě nechceš. Ale není mi zima, viď? Tak Furka Pass 2436 metrů nad mořem. Sníh všude. A teď přichází mrak, takže neuvidíme nic chvilku. Oblačnost naštěstí postupuje rychle, takže se to časem vždycky vyjasní. Ale tady vidíte to, co vidíme i my. Nechceme ani věřit vlastním očím. Ale co se dá dělat? Paso de la... Něco, jak se to jmenuje? Furka Pass. Vidět dolů, akorát máme problém. Jsou tady cedule. Nesmí se jet dolů. Přitom dole nic nebylo. No jo, no. Necháváme plynout čas jako mraky po vrcholcích alpských kopců a hor. A přemýšlíme, co dál. Zpátky je to prostě fůra kilometrů zbytečně a my prostě dál tady projet musíme, aby jsme se dostali na další námi vybraný super pasy a hlavně na silnici 413. Jsme trošku v patové situaci, ale kdo počká, ten se dočká. Takže čau a čekejte na druhý díl. Ahoj.